Akce skončena, kapitáne. Výborně. Kolik mrtvých? 138. Hodně jich tam tenkrát zůstalo. Kronika zapsat. To je nadělení. Celý karský les toho onemocní. Za týden bude historický setkání mysliveckých společností v Hájence. Měl bych si koupit novej klobouk. To zas bude v Álejích na blito. Přežil už stovky povodní, zná všechny bluzy malířů, skrytý na cestě poslední, mistr pár starých halířů. Je krásně vidět ze všech stran, kolem se lidé prochází, jen záby znají boží chrám, dokud ještě si jí provází. Dnes poprvé se nerouhám,
divné ticho poslouchám a doufám, že mě uslyšíš. Doufám, že mě uslyšíš. Čemu nerozumíte, pánové? Bojím se narazit cud. Maličko nám vypadl rukou. Máte štěstí, že jedu kolem. Dovolíte? No, to je vidět, že přítelem no. Technická závada. Pamatujte, chybama se člověk učí. Přivítli ptáci z divnej zemí za mořem, s nima své prací ujíl písně a smíče. Cítím se jinej, najednou chce se mi řvát. Se tak ožrali. Měli byste se oba léčit. Tak to je ta moje nová družka. Vyměnil jsem ji za obraz. Krajinka v zimním háhu.